Bonjour les enfants, bonjour tout le monde, krásný den vám všem děti, já vás tady vítám, soyez la bienvenue. Aujourd'hui, dnes, il y a un ours avec moi, alors dis bonjour, bonjour. Tak, rádi vás vidíme a dnešním tématem, aujourd'hui, nous allons parler de la famille. Nous allons parler de la famille. La famille, rodina. Tak, parádní. Hnedka na úvod, pojďme se podívat tady na ty obrázky. S'il vous plaît. Regardez bien ces images. Tak a my vidíme, že tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Il y a 7 images. 7 obrázků a 7 tady slov. Il y a 7 mots. A samozřejmě je potřeba ta slovíčka přiřadit k jednotlivým obrázkům. Tak první slovíčko je ma mère. Tak pojďme opakovat. Ma mère. A to bude moje maminka. Ma mère. Moje maminka. Tak mohli bychom spojit tohleto slovíčko s maminkou. A maminka bude tady. Il y a la mère. Takže ma mère spojíme. Tak, druhé slovíčko je ma sœur, tak a co to bude? To bude moje sestra, správně, tak ma sœur a ta bude kde? Ici, ici. Ta šipička ukazuje na tu holčičku, il y a une fille, je tady nějaká holčička, et c'est ma sœur. To je moje sestra, tak spojíme ma sœur, tady s obrázkem. Tak třetí. Mon père. Mon père. Tak. Mon père bude můj táta, můj tatínek. Tak zase regardez bien et voilà ici c'est mon père. To bude můj tatínek, tak spojujeme mon père. Můj tatínek. Après il y a mon frère. Mon frère. Tak, je pense qu'il y a un garçon. Tady bude kluk jeden. Tak, a není to jen taky ledajaký kluk. C'est mon frère. To je můj bratr, můj bráška. Mon frère znamená teda můj bratr. Tak, a jdeme dál. Ma grand-mère. Ma grand-mère. Tak my už víme, že ma mère je moje minka, tak ma grand-mère bude moje babička. Tak spojíme. Ici, il y a ma grand-mère. Dále. Mon grand-père. Mon grand-père. Tak my víme, že le père je tatínek, taťka. Takže mon grand-père bude... Přesně, dědeček. Tak ici, il y a mon grand-père. Tady máme dědečka. Voilà. A úplně nakonec máme tady nějaký mimino. Il y a le bébé. Le nebo la bébé, podle toho, jestli to je kluk, un garçon, tak by to bylo le bébé. A kdyby to byla holčička, une fille, tak to by bylo la bébé. Tak každopádně ici, il y a le bébé. Máme tady mimino, tak pojďte spojit. Tak, děti, a tohleto cvičeníčko máte i s odkazem online, protože existuje takový pracovní list, kde máte přesně tady ty obrázky a přesně tato slovíčka a vaším úkolem je přesunout ta slovíčka k těm obrázkům. Jo? Tak pojďte si to vyzkoušet i online. Tady je ten odkaz. A až to rozkliknete, tak budete mít přesně tyhle ty obrázky, přesně tato slovíčka a vaším úkolem je pospojovat správně, jo? Přiřadit slovíčka k obrázku. Tak, pojďme postoupit. Il y a le vocabulaire. Il y a le vocabulaire. Máme tady slovníček. Tak, a my už víme, maminka je la mère. Medvídku, pojď. Oui, la mère. Maminka, neboli maman. Oui, la mère. Maman. Super. Tak další slovíčko. Tatínek. Le père. Le père. Neboli papa. Neboli papa.
Tak dobře, pak ta babička, oui, c'est facile, la grand-mère, neboli mami, mami, merci. Après, le grand-père, dědeček, le grand-père, neboli papi, papi, Pak tady máme slovíčko sestra, la sœur. Pojďte opakovat, la sœur. A nakonec brácha, bratr, le frère, le frère. Dobře, děti, dále máme písničky, la chanson. Zase tady odkaz, když si rozkliknete tady tu stránku, tak tam najdete dvě písničky. Il y a deux chansons sur la famille, o rodině. Tak pojďte si to zase poslechnout, každý, jo, pojďte si poslechnout písničky o rodině. Máme tam slovíčka, která už dneska známe, plus tam jsou ještě nějaká další, ta se naučíme později, ale pojďte si to poslechnout, ví? Tak. A úplně na závěr tady máme tady cvičeníčko 2. Tak a je tam comment s'appelle, jak se jmenuje, a teď tam máme třeba ta mère. Comment s'appelle ta mère? Jak se jmenuje tvoje maminka? A když je to ona, tak dáme elle s'appelle Ivana. Example, například. Takže otázka, comment s'appelle ta mère? Jak se jmenuje tvoje maminka? Ona se jmenuje elle s'appelle Ivana. D'accord. Další otázka, comment s'appelle ton père? Comment s'appelle ton père? Jak se jmenuje tvůj tatínek? A protože to je on, tak odpovídáme il s'appelle Vojta. Par exemple. Il s'appelle, on se jmenuje Vojta. Très bien. Tak pak tam máme ještě otázku, jak se jmenuje tvoje sestra? Comment s'appelle ta sœur? A poslední, comment s'appelle ton frère? Jak se jmenuje tvůj bratr? Tak, děti, a úplně posledním opravdu úkolem, který pro vás je namalovat vaší rodinu, zelé dessiner votre famille, tak, aby tam byly vlastně všechna ta slovíčka, co už dneska známe. Tak pojďme si to naposledy shrnout. Tak, maminka. La mère. A nebo maman. Tatínek. Le père. A nebo papa. Babička. La grand-mère, neboli mami. Merci. Dědeček. Le grand-père, neboli papi. Sestra. La sœur. Super. Bratr. Le frère. Tak, super, perfektní. Takže budeme malovat. On va dessiner une image de votre famille. Pojďte si zkusit namalovat obrázek vaší rodiny, tak, aby tam byly všechna ta slovíčka, co jsme dneska už dělali. Jo, maminka, tatínek, ségra, brácha. A příště se třeba naučíme něco dalšího. Tak já vám moc krát děkuju. Moi aussi a taky. Au revoir. Merci, au revoir.